Vítejte zpět v Pandoru a týden tady nebylo video. Moc se omlouvám, ale musel jsem si dát malinkou pauzu tady od tohoto z více důvodů, jo, je tady hlavně třeba to, že mám teďko maturity a musel jsem dodělat maturitní práci a u té maturitní práce jsem třeba 3 dny v kuse strávil prostě celé svoje odpoledne jenom u té práce. Bylo to hodně annoying, ale mám to už teďka hotové, takže tím už se nemusím vůbec zabývat. A jo, teda, zbývá nám 10 epizod. 10 epizod v Pandoru. Chtěl jsem dát víc, protože tady toho bylo víc, tak nějak k udělání, jo, k oblehnutí všech pevností, k poražení všech těch unikátních armád. Ale věc je ta, že za nějakých 14 dnů vychází Bannerlord, jo, a já od té doby, co vyjde Bannerlord, chci vlastně zaměřit jenom na to, jo. Nebo ne jenom, ale primárně na to, jo. To znamená, že Pandor jako hlavní série skončí, Warband to taky skončí, to udělám nějakou minisérii, to se s tím trošku zvrtlo, no, s tím časem, a k tomu Bannerlordu mám nějakou jinou hru a takhle to asi bude doma fungovat. A jo, říkám 10 epizod, no a co teďko v těch 10 epizodách? Takhle teďko vypadá mapa, Sarleon jsem si vzal zpátky, Ito jsem oblehl, tady tyhle ty pevnosti jsem oblehl, Janos jsem taky oblehl, ale vzali mi ho zase D-Shar vzal, jo, měl ho vlastně v Akuz Empire, ale nakonec to vzal D-Shar, to samé tady Marast Castle. Jo, říkal jsem si, že právě odehrám něco v offscreenu, abych tady potom toho měl míň, jo, a teda, tak nějak aby to teda vyšlo, tak jsem se rozhodl, že oblehnu jen ty hlavní města, nebo jen ty velká města, jo. Co se týče D-Sharu a co se týče Akuz Empire, tady máme jenom Cest, takže to nebude problém. A potom máme tady nějaké důležité armády, které musíme porazit. Je snad jasné, že Aigrim bude jako finální fight v této sérii, protože Aigrim má momentálně něco přes 5500 jednotek, což je insane a nevím, jak to zvládne, budeme muset nalákat do Evendoru. Jakmile tam budu mít všechny vazaly a pak to snad nějak půjde. Každopádně Aigrima teda, tady Zul'kara, Kyudu a Dread Legion, tady určitě tež porazíme. Co se týče těles těch armád, tak to asi tady ani nemusím ani poražit, no nice. No tak tady tyhle těch 5 armád, 6, tak ty si asi nechám do offscreenu a jinak asi už nic tady, no. Jinak co se týče ještě toho Knighthood Order, jo, toho našeho řádu, tak už jsou skoro připravení k boji, jenom teďka jim kupuju poslední věc a do další epizody budu chtít, aby už byli ready a v další epizodě už půjdeme s nima tady dál na tyhle ty města, možná na CES uvidíme nebo Janos, každopádně budu brát města, vždycky vezmu město a v offscreenu vezmu nějaké ty pevnosti tady, byť teda jsem viděl, že pár pevností mají fakt jako pěkné scény. A bylo by škoda je tak nějak jako nevidět, jo, takže já možná ještě se nám na tenhle let's play vleze právě nějaké to obléhání pevnosti, jo. Což si myslím, že by bylo hodně fajn, určitě jo. A určitě by to bylo hodně fajn tady právě mít nějakou úplně jako speciální scénu, jo, kde právě budeme obléhat pevnost a vypadá to fakt třeba dobře. Každopádně Syngal, tady máme první dýšarské město na záznam, že jo, pokud se nepletu. A ne, to je taková ta pevnost, kde prostě vlezete na hradby, ale potom tam je ještě to, jak se to říká, ty vole, no prostě potom tam jsou ještě jedny ty hradby, že jo, kde právě už se nachází přímo ty jednotky, no. Dobře, já se podívám, jak tohle vypadá, ojojoj, tohle bude možná problém. Možná, že jo, já normálně je vyšlu do útoku, s tím ale, že lučišníky pošlu sem, protože mám momentálně fakt silné množství těch rangerů. A myslím, že by to tady mohli celkem solidně vyzabíjet, ale musím si tady samozřejmě solo dávat pozor. Třeba tohle frajera, který tady po mně střílí, zabij ho prosím. A dobré, už odvrátil pohled. Nice. Tak a teďka pojďme to. Normálně vyšlo do útoku, ať tam jdou hezky. Jo, jinak já jsem zapomněl, že já jsem si zvýšil úplně na plné battle size, jo. Takže bych to mohl eventuálně potom ještě rychle snížit. Udělal jsem to proto, abych se moc nezdržoval, když jsem tam třeba bojoval s nějakýma těma vazalama, jo. Tak aby to bylo prostě rychlejší, sice jsem měl nižší počet FPSek, jo. Dropovalo to celkem dost, upřímně, z 60 na 30 třeba podobně, když to mám teď na to nejvyšší battle size, ale ty fighty jsou rychlejší, no. Jestli chcete, já to klidně na tuhle epizodu můžu nechat, napište si do komentářů, jestli jste v pohodě s tím, že prostě to budou rychlejší ty fighty, jelikož tady nás je prostě víc, jo. Jo, je nás tady něco přes kolik. No, celkem dost. Mám to zvýšené, ne? No, 530, no jasné.
530 battle size, což je největší tady možnost. A napište si, jestli vám to nevadí teda, že tady pravděpodobně budou nějaké FPS dropy, jo. Ale myslím, že nás jako World of Ice and Fire jako celkem dost naučilo, že tam prostě jsem to měl tež zvýšeného hodně a dropy FPS byly opravdu časté při těch velkých soubojích, jo. A to za to nemůže přímo kom, za to může prostě ta optimalizace této hry, no, že ta hra prostě občas neutáhne to, co by eventuálně, ne že měla utáhnout, ale mohla utáhnout, jo, takže. A já myslím, že to v Benelordu bude napravené, tam borec hrál, kde měl ty vole právě v bitvě nějakých 1000 jednotek, jo, 500 proti 500. A vůbec se mu to nalagovalo, jako malinko možná, jo. A to už si myslím, že byl problém toho počítače, jo. Takže já si myslím, že Benelord to bude úplně něco neskutečného, kde prostě fakt bude moc mít obrovské právě, velikostně obrovské právě bitvy, no. Hej, tady je můj král, než bych ho sejmul, hej, fakt ne. Opravdu nechci svého krále sejmout. Radši prostě ty nepřátelé, no. Tak uděláme tam ještě menší damage, no, pak si vezmu ještě jedny šípy a půjdu už jim přímo pomoc blíž. Já nevím, kolik mám killů teďko, počkej, tak se mrknem. Tam někdo je vpravo, že? Je tam, no. Tak, pojď. Máte tady ještě někdo šípy? O, feels bad, man. A tady 24 a tady máš 38 šípů, no tak pojď. Ale. Dobrá, ještě jeden tam je. Ještě jeden frajírek. Kill the bitch, au! To není úplně, není to úplně příjemné. Dostat šípem, aha, tady se nedostanu, jo, mi chci říct, no dobré. Tak já budu muset asi normálně přímo pod ty hradby, no. Nějak v Singalu je celkem dost jednotek, ale já furt věřím, že se nám to povede celkem rychle oblehnout. Počkej, víte co? Mám celkem dost životu, tak mohl bych se asi normálně zkusit dostat na hradbu. Třeba nějak obejít. Tam jich jdu odtamtud. Vypadá to tak. OK, stejně se tam budu muset dostat. The boys. Au. Dobré. Pusně, prosím, pusně. Bro, pusně! Oh. Dobré, jsme v chillu. Mám jednu HP, ale jsem v chillu. OK. Dobré, jsme v pohodě, ne? Budou tady přicházet, ne? Haha, přeseknu to, odseknu to. Odkud přichází, sakra? Tady přicházeli nějací, jo? Ajajajajajaj, OK. Now I see you. Pojďme zkusit sejmout, ježišmarja, těch tvé. To je problém. Ne! Oh my god, man. Procházíme aspoň, a vypadá to, že jo. Už mohl i tady ty lučišníky poslat do útoku, že ano? Mohl bych nebo ne? No, tady vidíte, já se stakli na jednom žebříku. A někteří ještě dávají pořádné pecky přímo z těch hradeb. Takže já je tam asi nechám a normálně to asi tak jako, no to ano, pošéfíme takhle. Z těch hradeb teda. A vítězství je naše. No a single je teda náš, no a já teďko teda, vzhledem tomu, že potřebuji teďko co nejvíc peněz nashromáždit, tak jsem se rozhodl, že všechny zajatce budu propouštět, nejenom tyhle ty normální jednotky, ale normálně přímo i vazaly, takže vždycky, když někoho zajmu, tak ho vždycky takhle jako se s ním pokecám a hnedka ho propustím za peníze, jo, což je, myslím, že fajn, jo, neriskujeme tím pádem, že nám prostě jen tak zdrhnou, jo, z našeho zajetí a budeme z toho mít i dobrý množství peněz, takže si myslím, že to bude fajn, navíc peníze teď potřebujeme právě kvůli toho, že budu vylepšovat ještě právě ten svůj řád. Za nějaké 2 týdny přímo in-game bychom měli mít ty jednotky potom už připravené. Jo, měli bychom je mít připravené přímo na další fighty. Každopádně tady ti prodám zajatce, jasný. Chceme tady nějakého crossbowmana, kolik stojíš to? 5 crossbowmenů, no pojďte chlapi, tady mi úplně jedno. Zvětšíme tady morálku, ale ještě počkej, předtím se musím podívat, kolik oni vlastně mají morálky. 99, tak to je v pohodě, to není třeba. Není třeba tady nějak zvýšovat morálku přímo v hospodě. Mám tady nějaké věci, mám tady gem. OK. Že bych s tím gemem něco provedl, jako já teďko nechci vylepšovat teďko tu zbraň moji, jsem se rozhodl, že teďko ještě ne. Ale co bych teda mohl udělat je, že si zvětším právě svoje staty, takže já se tady zeptám, rovnou v hospodě tady téhle burky Clarissy, jestli náhodou neví, kde je Phineas a je Sanderfallu, to je úplně na druhé straně mapy, dobré, tak vypadá to, že asi teďko nic vylepšovat nebudem.
No ale co teď? Máme tady několik možností, co můžeme udělat. Vzhledem tomu, že teď vlastně čekáme na to, než se tak nějak připraví ty moje jednotky. Jo, ještě tu mohli fildirme přímo na to, na jejich tréninku, jo, kde on trénuje právě. Tak teďka fakt není co dělat, jo, než prostě čekat, anebo tady obléhat dál. Takže já bych se vydal směrem k Torbahu nebo Iškomanu, uvidíme. S tím, že bych eventuálně tyhle ty pevnosti vzal teďko vo screenu a nebo bychom mohli prostě prudnout zpátky cestu do Centerfallu s tím, že bych si ještě navzal nějaké jednotky, a nebo bychom ještě mohli najít právě Snake Cult armádu, která se nachází tady u Janosu. Jo? Nebo někde tady se nachází Snake Cult, velká armáda, kterou bychom taky mohli porazit. Ale já spíš teda se zaměřím na ty pevnosti tady přímo v D-Shadu. Jo. A normálně to tady zkusím tak nějak vzít. Já bych rovnou mohl i Iškoman jako vzít, jo? Já bych rovnou na něm mohl jít a přímo potom tady se vrhnu na tyhle ty pevnosti. Jedna z těch pevností tady je velmi dobrá, co týče scény, a teďka nevím, teda to je, jedna z těch pevností to bude. Buď to je Shirk Villa, anebo možná tady tahle pevnost. Teďka si nejsem jistý, no, každopádně pojďme na ten Iškoman. Jo, oh, tady máme vazala, pojď ho chytni ho, oh, škoda. Je, těch tu je celkem dost, ale hodně jen tak z Empire. To není moc dobrý, ale Singal je furt v pohodě. Byť má teda jenom fakt jako málo lidí v té obraně, tak snad to nám na chvilku vydrží. Je tady oblehací věž? Ne, jsou tady žebříky, paráda. Tak se mi to sakra líbí. Tak se mi to líbí, dobrý. Mohl bych si klidně zažrat od města, protože jako na 100% mi to nedají, pravděpodobně. Ale dostal bych potom za to peníze, jo, což je fajn. Pojďme tady ještě počkat. Ježi, já jsem debil. Já jsem dal omylem. Já jsem žádal, ať počkáme ještě. Fuck. Nevadí, no. Dobré, takže nějaké jednotky už mají poražené, to je super. To je hodně fajn, ty vole. Ty vole, wow. Poměr sil 5. To se mi líbí. To jsem spokojený s tím celkem. Dáme jenom do útoku. Tak, doufám, že mi to nebude moc sekat, já jsem teďko vlastně musel restartovat tu hru. Tak se to zase hezky musí všechno načíst, než se to prostě to všechno hezky vyvrbí, tak tady chvilku jako to potrvá, no. Ježišmarja, no dobrý, nevadí. Lučišníky hodíme sem, možná trošku více tadyhle. A všechny ostatní dáme do útoku. A Iškoman tady. Koukám, má úplně podobnou scénu, jako má přímo. Přímo ta před to předchozí město, které jsme oblehali. Singal, že jo, ano. Ale dobrý, no. Dozena to nám chcípá, naštěstí teda Ansen se nám po dvou měsících, po tom co nám vzali Sarleon, tak se nám vrátil do družiny, našel jsem ho v jednom městě, konečně, takže nám většina jednotek, která by měla upadat do bezvědomí, navíc jsem mu řekl, ať se zůstává vzadu, ať nebojuje, jo, ať se právě nezraní. A jo, vypadá to, že zůstal vzadu a dělá výbornou práci. Tak my tady teďko zkusíme právě co nejvíce těch jednotek zabít, zkusíme tam možná projít. A tady toho frajera, kdybych mu trfil hlavu, byl bych moc rád, ale občas prostě to jako nejde, jak plánujeme. Oh yes! Co tady je tenhle frajer, toho asi nesejmu. Kaž. Nevypadá, že by tady obrana s Iškomanu jako to nějak dávala. Upřímně vůbec skoro. Což je asi dobře, že jo? Oni tady mají hodně těch crossbowmenů, těch... Ne úplně, že těch kušníků jako. Myslím spíš jako hodně jednotek z Bakuz Empire. Řekl jsem crossbowmenů, protože si myslím, že... Nejlepší jednotky z Bakuz Empire jsou podle mě ti kušníci jejich, jo, takže proto jsem to jako takhle řekl. Ale i tak jako, když tady jako vezmu samozřejmě v potaz to, že tady vezmu tu kavalerii jejich, jo, která je prostě kolikrát úplně smrtící nejvíc, tak určitě ta kavalerie je lepší, no, ale když jako tady je hodně těch kušníků, těch z Bakuz Empire a šijou to do vás furt ze stran, tak potom je skutečně těžké proniknout. Oni tady mají ty škorpion, co to je? Sion? Sion? Nevím. No prostě tyhle ty škorpiony, jej. A ty jsou taky mega dobří. Dobré. Můžeme tady se nějak dostat dál? Ojojoj, no tak to se asi nedostaneme úplně dál, chlapečci. To skutečně ne, hele. Ale dáme, jako co tam dáme damage tady, no. Já bych tady možná nějak s dovolením zkusil proklouznout. A tady hrabě Alexis, s dovolením prosím, papi. Ojojojojoj, to nebyl dobrý nápad. Nevšimají si mě.
Au. Au. S takým kopím malým. OK, OK. Jau, co to máš? Ty vole. Ale dobrý, celkem jsme to pročistili. Nám štída. Nevadí. Au. Ne. Pohoda, pohoda. Jsou tady nějaké šípy, co šípky tady jsou. Yes, mám šípy. Ale moc mi to nepomáhá, no. Jdu si sejmout. Wow. To je škorpion, dobré, dead. O ježiš, help! Oni moc drží tady sem, že asi, což jako si asi nestěžuju úplně. Já tady schytám úplně stupidní rány. Já, to si děláš srandu, ne? Co krát dělám, ty kráso? Počkej, tu borku potřebuju sejmout. OK. Wow. To je problém toto, chlapci. To je problém. Dobrý, mám napad. Pojď. Dobrá. Easy. Jsem potřeboval jenom právě proklouznout. Tady nikdo není, že? Do mě se jim. Výborné. Bacha na tyhle, pomůžem tam jim, ať tam naši dokážou projít co nejrychleji. Mám tady ještě dost šípu, takže to by problém být neměl. No, myslím, že bychom tady s tím městem měli být úplně v pohodě. No, je ono. Tady jsou nějaké další šípy, určitě borci tady mi dropnou, že jo, milé rádi, ano. Jo. Hej, easy takhle. Hezky dozad. Borci absolutně netuší, odkud se to na ně válí. OK. Tady mám borec kůž, OK. Tady má šípy, že? Můj ještě, ježi, on ještě, oh, dej mě. Oj. Drop FPS incoming. Dobré, máme to. Ježišmarja, to bylo těsné. To bylo sakra těsné, ale mě tam dostal, tyjo, ten lučišník. Okay. Koho nebudeš trefovat tam, chlapče? Hezky jeden po druhým. Možná je na čase pustit i ty lučišníky do útoku. Protože tam se pěkně jako nastakovali na sebe a asi takhle nebudou moc účinní. Budeme dostávat do těch štítů, no. Ono je asi možná jako lepší mnohem počkat, než se prostě ke mně otočí zády a potom jim to střílet dozad, jo. To asi jo. Easy. A už mi opět došly šípy, no. Co ti lučišníci, no pojďte chlapi, nezdržíte to, jo. Prošli jsme tady pěkně. To je debil. OK. Tady někde byl ještě lučišník padlý. Au. Prošli jsme, paráda. Oh! OK. Tak ten mě outplaynul jak prase. Jako fakt moc. Ale dobrý. Myslím, že Jiško mám tady jako moc toho asi nezmůže, no. No, 526 tak poražených už je teďka. By jim asi neměli přijít další posily, takže pro nás asi dobrý. Nepřítel už tady kompletně mele z posledního, což se dalo čekat, že jo. Jako naše přesila absolutně jako je úplně největší výhodě a tady nepřítel nemá absolutní šanci. A máme další město, což je dneska druhé město. A víte co, průbneme to a dáme i třetí město, jo, a bude to totální sprít, jo, oblehací, jo. A yes, paráda, a na zajatec, je mi jedno, jako mají povahu, já chci prostě peníze, jo, a o to mi celou dobu vlastně jde. Že nehledě na to, že třeba můžou být jako, víš co, jako hodní, nebo může tam být, já nevím, ještě. Můžou tam být samozřejmě i zlí, jo, jako povahově přímo, proto většinou ty zlé beru, ale teďka je to úplně jedno, teďka nehraju napřímo na čest, jo, je mi jedno, jakou budu mít čest, tady je celkem dobré, ale hello there, tebe se nechám.
Jako samozřejmě ty dobré jednotky si nechám, jo, jako ne, že ne. Tím pádem tady, ty asi můžu dát, že jo, ty asi úplně nepotřebuju. Navíc z Firdzvejnu tady nějaké jednotky, ty vole, nevím, co tady sakra dělají, jo, když sakra Firdzvejnu, že nějakou tu dobu jako vyhnulý, když to řeknu takhle, jako je to pravda, Firdzvejn už neexistuje a všichni vazalové z Firdzvejnu se přidali k těm jiným frakcím, že jo. Takže to asi dává smysl. Cobra Warrior, hello there, tebe si tež nechám. Tak hodím mě tady po Ansena, protože nad Ansenem tam myslím byly už dobré jednotky celkem, které jsem používal. Jo, ještě ti lesti, ty vám taky můžu dát. Bum bum bum, super, děkuju moc. Nachází se tady nějaký ransom broker, je tady jenom Ježišmar, no jo, vole, tak. Firdzvejn War X, Pogis, ok. To je stejně jedno, jako já to stejně nebudu používat, no úplně govnu. Ale co jsem chtěl udělat teda? Já jsem něco udělat, vole, to jsem zapomněl. Co jsem chtěl udělat? Určitě upgradeovat jednotky, to jsem chtěl udělat. Ale jo, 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 jasné, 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 tady. Je samozřejmě pustit, 4000 a všechny je pustím, mi to je jedno, víš co. Takhle si vyděláš nejvíc, se potom na konci jich bude hodně proti mně, ale pokud je porazíme a zajmeme všechny, tak je zase pustíme za ty peníze a pak těch peněz bude mít strašně hodně a peníze prostě potřebujeme, jo. Každopádně Iškoman je náš, paráda, single je furt v pohodě, Iškoman je v pohodě. No a další, já uvažuji, jestli bychom měli jít přímo do tohoto území, anebo jestli bychom měli vzít Janos, ale u Janosu se nachází Snake Cult Army, jo, právě. Armáda toho hadího kultu, no, takže nevím, možná bychom mohli vzít Janos a jít tady k Bakuz Empire. Oh my god. A víte co, ne, já vezmu torbu. Torba, ale to je zase název, ty kráso. Já vezmu tohle, je to nejblíž, jo. A nemusím to vlastně potom ani stříhat, tady samozřejmě nějací vazalové z Dýšaru dělají tady nějaký pohyb po mapě. Aha. Tady jich je už dost, ale. A je tady, jsou tady žebříky. Tak se mi to líbí. U Ironu Castle a u Sanderfallu je velká armáda, protože tam jsou, myslím, kacíři, mám pocit, že tam jsou. Myslím, že tam jsou kacíři, mám takový pocit. A oni mi, myslím, zaútočili na Sanderfall a vzali mi právě, vzali ho jako, ne že by ho vzali pro sebe, ale prostě ho jako porazili, jo. Porazili ty jednotky přímo v tom Sanderfallu a kinda se mi tam ty jednotky obnovily, no, takže já teďka tam mám vlastně, no, teda měl jsem tam přímo ty základní jednotky z Ravensternu a teďko je mám vlastně u sebe už vylepšené, proto mám teďko nějakých 100, víc jak 100 rangerů. Jo, takže dobrý celkem. Tak my tady teď na chvilku počkáme, pěchota bude dělat tak nějak tu první linii, asi spolu s kavalerií a střelec si tady zkusí udělat svoje, no. Já se zkusím ale možná ještě přiblížit potom blíž. Jo, já jsem zvědavý. Já se pak ještě musím podívat na staty. Na staty těch mých právě knightů z toho řádu. Protože jestli budou mít lepší staty, než mají ti lesní rangeri. A teďka jim kupuju vlastně poslední zbraň a to jsou noldorské luky. Tak to bude, hej, tak destruktivní. Ještě je potom vlastně vylepším, jo, zlepším ještě agilitu a sílu. Myslím, že to se potom vylepšuje za peníze a za prestiž, kterou mám. Mám tady jako nějakých 5000, jo, což je absolutní jako maximum. Není to úplně maximum, jo, ale je to prostě hodně. A myslím, že teda jako ty moje jednotky budou hodně destruktivní, no. Larion Sentinel, tyho, třikrát nebo dvakrát do mě střelil a ani jedno mě netrefil, jo. Hej, nechápu, wow. Jak se tenhle ten Larion Sentinel mohl stát těm lesním Sentinelem, já to prostě nepochopím. Chápu, že i Mr. Seutne, jo, ale Larion Sentinel by zrovna by neměl mísnout. To fakt ne, hele. No každopádně nepřítel umírá skutečně rychle. Počkej, já tady zkusím rychle. No jo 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 jo, ok. Tam je to hodně nebezpečné. Takhle tam nabíhat, no, pokud nechce to solidně schytat, jo. Tak víte co, pošleme je do útoku, střelce dáme sem. Trošku blíž.
A uvidíme, no. Tam se dá projít nahoru? A, nedá, nedá. Škoda. Škoda, škoda, že tam není ještě nějaké, že tam nejsou ještě nějaké schody nebo něco. To bylo lepší. Chlapci, pojďte každopádně trošku blíž k sobě. A my jdem po ní, hele. Co tam dělá, ty vole, jak tam stepuje? Nepobírám, hele. Dobré, někteří mí lučníci už nemají ani šípy, což se dá chápat, že když tady celou dobu stříleli. Ale pro nás to problém nebude, protože, no i když baggage train mám vlastně někde tam vzadu. Počkej, řekl jsem baggage train? Proč train? To není vlak, lol. No prostě to zavazadlo, nevím, proč jsem řekl train, sorry, je to jen baggage, ok? Já jsem teďko hrál, myslím, nějakou hru, jo, to bylo rozhodná, Red Dead jsem znova zaplnul, no, a tam byla právě místo s vlakem, no, takže teďka mi to trošku připomnělo, pardon. Důležité je, že jsem se to uvědomil a opravil jsem se, hej. Dobře, to je problém, má trošku. Nevím, jestli nám úplně povede tady projít. No, tam borec jako neřeší moc. Ok. Nějaký mrtvý lučišník, bohužel jo, ale ten neměl už šípy ani. Tady vzadu pro mě budou. Kaš. Ah, ne, to je... Dáš to šípky, no jasné. Šipky a kuše. Já bych řekl, že tu levou stranu dáváme, ne? Jo, myslím, že tam procházíme. Paráda. Pojďte, boys. Dochází mi šípy, hele. To je ono. Chlapci, abych jako celkem ocenil, kdybyste prošli už, jo? Tak. To bychom teda měli tyhle. Já se teďko teda zkusím dostat nahoru. A vpravo nevypadá, že by jich bylo tolik. Tak doprava zkusím jít. Tak do mě střílí, ne? Ne, tak ne do mě, ne. No, procházejte chlapci a ženské valkýry, no tak. Pak na ty škorpiony, jsou mega nebezpeční. Ojojoj, to bude problém tohle. Ne! Pojď. Dělej. Třeba se mi povede nějak to probugovat. Yes, jsem tu. Pojď skoč dolů. Oh! Byl timing, ty vole, na to, no. Na to skákání. Ne mě. Tak. Bych chtěl zabít, že tohle. Ježišmarja, vás tam je. Ah! Komu ještě vydrží hodně, jo? Jako fakt hodně vydrží štít. Pojď, ne? Na škole jsem nesimul. Oh! Yes, mám šípy. 34 šípů, tak se mi to líbí. Jo, ty pojď na mě, jo? Tak pojď, ne? OK, wow. Jak to pejtí, ne? Na ty nahoře. Wow, opatrně. Já jsi prdel, chlapče? To jsi vážně udělal? OK, nice. No a jdeme odstřelovat. Musím si dát pozor, když přijou nový nepřátelé, jo? Musím si na to dávat velký pozor. Ach, tyhle, tady mají ty silné, které jednotky, hej. Okay, nový nepřátelé. Všímají si mě? Jo, všímají. OK. OK, boys. Zkusme tady udělat nějaký ten damage. Nice. Ojojoj. Škorpionek. Máme rádi škorpionky. Wow. Ježišmarja. Help! Ty se nasrali, hele. Každý je nahitovaný. Padne? Fuck. Ne! Ty vole, on kdyby... On mě prostě hitne, úplně lucky mě hitne. Sakra. Jako dost jsme jich porazili, ale. To je taková škoda.
Já bych je tady tak dokázal ještě zajebat, tu hodně bych je dokázal tady zabít, no. Škoda, no. Škoda, že se tak nevyvedlo. A zvládli jsme to, ha, ha. Iškoman je obležen, chlapci moji. Easy. 35 ztrát, 12 zabitých, wow, to je hodně dobrý výsledek. No, tady samozřejmě hodně zraněných, protože prostě Ansen je bůh a... Jo, tady nepřítel. Nepřítel poražen, ty kráso. Samozřejmě všechny zajímavé, jako vždycky, jo. Yes, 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 úplně všechny bereme. To bude peněz, ty kráso. To bude peněz tohoto, yes. Tak, velké vítězství je naše, ale furt nám tady zbývá nám tady dost pevností, dost měst. Co já ale udělám teďko je, takže tady klasicky dám nějaké ty jednotky, ale epizodu teďko pravděpodobně ukončím, protože máme dneska 3 města, což, hello there, což je skutečně dost, jo, jako dneska jsme se toho fakt nebáli a skutečně jsme toho dost udělali, jo. A což vůbec nevadí, jo, vzhledem tomu, že tady toto je 50. epizoda, to znamená, že jo, to znamená, že brzo tady prostě bude finále, jo. A finále, jak jsem říkal, chci být ready i se svýma jednotkama z toho řádu, i se vším obehnutým tady v Pandoru, chci být ready proti samotnému Aigrimovi, jo, takže to se tady nějak tomu všemu se chystá, jo. Všechno vyvrcholí prostě přímo v souboji proti Aigrimovi, který má 5500 jednotek momentálně u sebe, jo. Jsou to vlastně oživlí mrtví, no jo, vlastně oživlí mrtví, jo. Vojáci právě z bitev poražených a podobně, takže to je něco jako Night King, jo, a bude to u nás i finální bitva tady. Každopádně pojďme ještě rychle tady pustit naše zajatce s tím, že budeme mít z toho peníze, děkuju, yes, jo. Oni by mi pravděpodobně nabídli jako víc, než teďko tady jako za ně pouštím, jo. Nabídli by mi určitě víc, ale tak nebudu riskovat, že mi třeba utečou. Takže teďko rychle pustím za prachy, ano, 6000, děkuju moc. A 5700, to je fajn. Takže máme teďko už 188 000, což je dobrý, ale chceme ještě víc samozřejmě. Každopádně děkuju moc za sledování, no a my se uvidíme ještě dneska u další epizody Pandoru, které vyjde vlastně večer, kde budeme brát asi na altar a mrkneme se i taky možná na Janos. Uvidíme, jak to ještě vyjde a tyhle pevnosti si nechám asi na offscreen. Díky moc a čau.